Kdej to je, kdej to je? Dolu věď, rovni. Jo, už to vidím, už to vidím, už to vidím. Já to uzavřu tam, jo? Jo, já tam jedu. Elčo, napáskuj to u Kauflandu. Tam někdo je vevnitř? Jo, tam mám osoby v tom. Tak pojď, pojď, pojď. Pojď. Macha, jo, pojď, já to zezura už. Okamžitě všichni ven, je tu ještě někdo? Ty máš tu točku. Hej! Zastav! Hele, tady jsou lidi, tam týž! Potřebujeme to vytrhnout! Baka, baka! Raz, dva, tři! Na breči. Zaberte se, mělej! Pojďte, jelej! Jelej, pojď, jelej! Je tam ještě někdo? Všichni jdi na nám! Pojďte, zavří! Jenom prohlásí se! Počkej, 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 počkej! Zpátky, zpátky! Hele, zapáskovaný, že jde lidi! Ještě náš na křižovatku, jo? Tady v tom patře, prej jsou lidi! Tady, prej, tady! Hele, zvedněte to a jděte to! Jděte dál! Na křižovatku jsem řekl! Je to tady pro všechny, jo? Já poměr 112, pro všechny policisty tady na tom požáru. Mimo požár, všichni se stáhněte pryč, teď tam budou hasiči. Průzkum byl dokončený a nikdo se není nachází. Vnější perimetr je uzavřený, záchranky mají připravený odjezdový koridor. Platan poměr 112, platan je v tuhle chvíli naježdí další hasadní technika. Žádný zranění.